Malý výběžek Česka do území Polska. Mírně zvlněná a málo dotčená krajina Osoblažsko. A zámek, zvaný kdysi Slezské Versailles, v dobách hraběte Alberta z Hodic v polovině 18. století, kdy přebudoval renesanční zámek na barokní sídlo s okouzlujícími zahradami plnými fontán, jezírek, překvapivých čínských stavbiček a soch. Umění, slavnosti a intelektuální debaty v proslulé zámecké knihovně za přítomnosti pruského krále Fridricha II. A dalších mocných i učených té doby přivedly Hodice doslova na mizinu. Evropská sláva vyšuměla. Zámek pak měnil majitele. Chátral, mobiliář byl rozprodán i rozkraden, kouzelný park zcela zmizel. Později to byla tkalcovna, cvičiště Hitlerjugend, sklad zdravotnických potřeb. V posledních letech zvedají Slezské Versailles z ruin obdivuhodní dobrovolní nadšenci z obce. Zámek je srdcem i symbolem celého regionu Osoblažska, které leží v historickém Slezsku, přesto z hlediska správního patřilo vždy k Moravě. Spletitý vývoj na periferii zájmu mocných umocňuje dnešní obyvatelstvo. Po odsunu většinových Němců se zde usídlili mimo jiné Slováci, volinští Češi a Řekové. Úzkorozchodná trať z Třemešné do Osoblahy slouží od samého konce 19. století do dnes. Měří 20 kilometrů, ale je na ní přes 100 výrazných oblouků. Klikatí se celým mikroregionem. Zvláštní vlak úzkokolejky s parní lokomotivou přivezl jako obvykle mnoho přespolních návštěvníků gastrofestivalu. Festival chutí a zážitku z Osoblažska vznikl asi před 5 lety. Je to letos taky konečně 5. ročník. A vznikl hlavně proto, aby se mezi sebou obce mohly setkávat, občané si předvádět to, co umí, a taky, abychom ukázali tu rozmanitost, která na Osoblažsku je. Protože Osoblažsko nemá své vlastní tradice, které odešly s odsunem původního obyvatelstva. A vzhledem k tomu, že osídlení bylo provedeno vlastně z celé republiky, včetně řeckých občanů, tak se nám ty chutě začaly mísit a chtěli jsme proto ukázat, co se dá všechno tady uvařit. V podstatě všech 12 vesnic a výsek čítajících dohromady necelých 10 000 obyvatel se na gastrofestivalu představilo. S nimi třeba i polští uzenáři z družební obce Izbice v Opolském vojvodství. Můžu říci, že letošní ročník opět překonává ten předchozí, a to už jak počtem účastníků, tak samozřejmě nabízenou stravou. Tím chci říct, že rozmanitost jídel je tak obrovská, že hodnotitelé mají co dělat, aby vůbec dokázali správně ohodnotit jednotlivá jídla. Inženýr Kocián není jen porotce, ale také starosta obce Třemešná a předseda mikroregionu Sdružení obcí Osoblažska. Úkolem toho mikroregionu je podpora aktivit, zejména samozřejmě bylo založeno s poukazem na možnost získávání dotací a v podstatě rozvinout tak možnosti, ať už podnikání, cestovního ruchu a všeho, co na to navazuje, k tomu, abychom zde dotáhli, nechci říct si kapitál, ale aktivity, které budou sloužit k zaměstnanosti lidí. V doprovodném programu se představili malí tanečníci z řeckého klubu v Krnově, ale také divadelní ochotníci z Osoblahy s parodií na nesčetné televizní pořady o vaření. Kulturu a zábavu si zde zajišťují sami. A nových, národnostně smíšených tradic i receptů je habaděj. Výborná, výborná. Dobré, to bylo fakt. Dáte si? Řecká pita, to je vlastně slaný koláč a skládá se vlastně z listového těsta a náplně. Náplň si vlastně obyčejně je sírová nebo špenátová, ale my jsme to vylepšili i hřibama. Vlastně českou kuchyni jsme spojili s řeckou a chutná velice dobře, protože byla první prodaná. Obnovují se tu i jiné tradice. Vzniká česko-polská stezka obnovených kostelů, naučné stezky nedotčenou přírodou, nebo se vrací kdysi slavné paličkované krajky.
Osobařská krajka už tady má tradici ze 16. století. V podstatě se tady dělalo to jako přivýdělek k normální práci. Dělalo se to po večerech, dělali to muži i ženy. Původně fotografka a chalupářka z Ostravy už naučila paličkovat desítky žen. Největším problémem, s čím bojují všichni obce zde, je otázka mladých lidí. Mladí lidé, kteří, když v obci se narodí, vychodí zde základní školu, tak můžeme s určitostí říct, že nejméně 70% mladých lidí odchází, zůstává nám zde 30%. Každopádně, pokud by se nám tady mladí lidé uchytili a zůstali, po případě se po roce navrátili, bylo by to nejlepší, co pro ten region může být. A kdo vyhrál gastrofestival? Všichni. Návštěvníky nejvíce zaujal stánek Sedláci z Hlinky a cenu poroty letos získal stánek obce Vysoká pod vedením paní Vlasty Křížkové se zabíjačkovým gulášem.